budu zhodnocovat jenom ten dnešní zápas a ne toho kolem, jakoby to, že, jak jsem říkal už před 14 dnem se na tom dorostu, že kluci nejsou prostě vyhraný, což je jakoby ta největší slabina naše. Tak jenom čistě toho dnešního zápasu, myslím si, že je rozhodně vyrovnaný zápas. Jak už jsem říkal tady v komentáři do onlineu, tak rozhodla naše první prospaná třetina, pak nějaká ta série individuálních chyb, které vyplynuly z toho důležitého utkání, z té důležitosti a kluci tady jsou zvyklí. No a pak proměňování těch 100% šancí. To je asi jediný tady ty tři faktory, co jsme rozhodli o tom dnešním zápase. A my jsme věděli, že nás čeká velmi složité utkání s ovšem soupeřem, který hraje velmi dobře osobní obranu, který se dobře pohybuje, má velmi kvalitní první útok a na ten jsme se připravovali. Já si myslím, že to bylo velmi ubojované utkání a nakonec pro nás se šťastným koncem. Myslím, že dneska rozhodli větší zkušenosti našeho týmu a důraz. Myslím si, že i divákům, kteří tady byli, se to muselo líbit a děkujeme i fanouškům z Ústí, kteří tady udělali fantastickou atmosféru a do Ústí se samozřejmě těšíme a doufáme, že tam potvrdíme postup do extraligy.